čekáme na letadlo. Tady je čtenářský kroužek. Co čteš, Jendo? Simpsony. A ty, Luky? Minecraft. Máme výbornou večeři. Já mám těstoviny. A tady ukážu ještě mami tady tohle. To je nějaký čokoládový dezert. To je čokoládový dezert. Oh. Wow. Ještě je tady ještě něco. Nějaká... To bude asi zmrzlina. Těžko říct, co to je, to studený. To bude zmrzlina, no. To je hustý. A ještě úplně teplý rohlíčky rozpečený. Pecka, taky ho máš hodně. Jo, úplně. To je skvělý úplně. Teď je zrovna odliv, tak tady máme takovej bazének. Tady je jídlo s vyhlídkou na moře. Solo. Jo, palec. Na to video zítra podíváš, tak si řekneš zprvovat, co jsem to tam dělala. Jendo! Nejlepší zábava. Tohle si užíváme strašně rádi. Je to 5x denně na 20 minut. Je to super. Na zmrzku. Na zmrzku. Jakou mají? Jahodovou. Čokoládovou. Mangovou a vanilkovou. Jakou já mám nejradši? Vanilkovou. A vemeš mi jednu? Jo. Jo, tak utíkej. Už tam stojí a čeká na zmrzlinu. Please chips. Only chips? Yeah. No hamburger? Jo. Yeah. New bottle. Aha. Jak se řekne děkuju? Thank you. Jendo, co to zkoušíš? Akacia něco. Je v tom gin a pak něco červeného a žlutého. A je to dobrý? Nevím. Mně to moc nechutná. Já mám radši klasický gin a tonic. Jendo, dobrý. Studený. Tak to je teda boží amfiteátr. Dneska je tady nově otevřený amfiteátr. Poprvé. Please, take care.
Nádherný. Co to máš, Jiníčku? Slona. Jo, to je krásný. Ten je hezký. Tak se ti to líbí. Jo, Lukáškovi ho tam dej. Yeah. Ježiš, ten nerostomil. S tím jedním okem. Tak už to má i Lukáš. To je hezký, očičko mu padá, ale to nevá. A teď? No, musíš zatlačit. Anjuli. Tady se dneska potápíme s milbama. Přímo z plavky se tady dají do vody. Na šnorchování. Vyjednáváš vajíčko? Cheese tam dej. And cheese, please. Cheese. Nejlepší to byl Gány na světě. Dokonalý. A nejlepší, jak to si jde rychle dolů, pak na vrch, teď je to pokropí a pak dolů do vody, to je boží. Jo, tam na vrchu. Tenhle je pro víc, ten byl boží, když jsme na něm jezdili. Jo, Jeníku! Luki. Ahoj. Ahoj. Jendo. A naše děti mi jdou tady skákat takhle z těch kostek do vody. To je nejlepší zábava. Už se nám chystá večeře, že Jeňule, co bude dobrýho? Spagety. Spagety, horní bazén a tady je to velký nejlepší, co může být. Co tam je dole? Zemi. Jo, jo, jo. Ale je včera červená vlajka. Dneska je červená vlajka, no. To nemá. Lukášek chce skákat z mola. Lukášek chce skákat z mola. A co ty? Já do bazénu. Ty do bazénu radši? Z mola tě to tak nebá? Je to vysoko, tak se bojíš? Tohle je nejlepší část. Tady. Jo? Co tam je, Jendo? Vlny. Vlny na pláži. Vlny tady v moři nejsou. Tady je korál. A až... Jsou tam vlny, jenom jsou že... tam vlny, ale oni jsou vzadu u korálu. A pak přes korály se k pláži nedostanou. Ale tady jsou vlny. Tady jsou a jsou velký? Jo. Chodíš do nich rád? Jo. Já taky. Tohle je nejlepší na tomhle hotelu, že máš na pláži bazén s vlnami. Tady je náš oblíbený bar. A hned je tady pláž. A dívej, co tady je, tohle je nový, Jendo. To když jsme tady byli na posle, jak to tady nebylo, takový posilovací hřiště. Anička byla cvičit, teď to akorát skončilo. A tohle je vodní.
Ne, budu dělat melou. Melou. To je normální melou. To je normální melou. Jendo, Jendo, vezmeš si mě. Ne. Vezmeš si mě. Ne. Sakra. Že tu je Ave se svým busem. We have a present for you. Oh. Thank you so much. Máme hezký uklizeno. A na ní zvířátko. Místo pičovin uklizeno. Aha, bez no to bude ve videu. Aha, když natáčíš, tak místo volovin uklizeno. No to taky bude ve videu. Místo, aby dělá do postu, tak... Tak brutálně silný. Mně už zase stačilo. Je to hodně. No, nechpojím to. Se líbí, jak má ta paní, ta své pánky, nebo... Je to opice, že jo? Je to opiča. Je takhle zavěšený, to nahoře. Ten je super. Je to hezké. Moc super. A!